ale porazil tu stěnu. Ale jo, už skoro. Třeba ne. To bude dneska doma. Ne, to bude Ondra a Petra. Zubrůst. Podívej se na mě díra. Počkej, to jsi dobrý den, já jsem skipstázat YouTubem. Mám 17 odběratelů. Zatím. A do, jej. Já už mám 19. A co s tím já? Ne, ty jo, to bylo dobrý se o to Ondro. Povídej svůj životopis. Můj životopis. Musíš jít do světla, vole. Počkej, ty jsi naručil roku 2009 a je ti 13 let. Ale ne, on to přesnutí, no. Takže. Já myslím, že jsi, nemá ti být 7. No co? Dobrý den, paní, jak se máte? Vidíš, otočí. Super, no. Paní Límec. Ona má žel, ona je želva. Ona má Límec. To je paní Límecová. Je, já ji tam viděl, v tom fotoaparátu. Takže, takhle se nesazuje právně Límeš, šel to asi dobře vidět. Takže, řekněte nám něco o vašem Límci, paní. Mluvit, je taková krkna, která nechce mluvit. Protože ty nenatáhne. Takže, ahoj lidi, dejte mi odběr, dejte mi subskryté. A to je jenom konec takového mého vlogování. A jako, já už se blížím k té kameře, tak chvilku to ukončíme, nebo ještě ne. Takže, paní tady se směje, paní Límečová. Paní kamera... Pan Michal se taky směje. Pan Ondra podle mě přeběhl, udělal pěkný salto. Takže už já se pomalu přibližuju. Takže, tohle je takovej můj vlog, nebo jo. A jako tamhle vysí míč, tady tam Dan kopnul. Seznamte se, tady je pan Dáv, to je Dan Račinic. Tohle byla moje bývalá máma. No, to je paní Límencová. Tamhle leží suprový boty. Suprové boty. Zelenobílý. Vidíte, jsi to. Takže nový sto, styl ponožek. Co nám ještě řekneš? Ještě vám ještě řeknu. Tady děje. Ukaž nám, co umíš. Co umím, já umím šalko. To uvidíte, pešouři. Nějakým právě, pešouři. Cvičujeme. Tak střílíme na ty úplný kraj. U krajice. A to je myslíš tak. Zagadí. No jo, máme oket. Takže.
můj dojem nebude 200 lajků. Tak vím, kde bydlíš, vím, kde parkuje tvoje auto, takže jestli nechceš... Já už nemůžu. Do rána vyvlácený v okna, tak dej like. Jo?